Podíváme se blíž na přehrávač MP3. Po spuštění přehrávače skočí na displeji automaticky seznam skladeb. Přehrávač neumí třídit podle tagů, to znamená podle alba, interpreta a tak podobně. Prostě vám nabídne MP3 v seznamu podle abecedy. To je všechno. Vyberete si skladbu. Tady jsou nějaké další informace po stisknutí tlačítka, jako přehrát, informace o skladbě, nastavit jako vyzvánění. Vlevo nahoře je nabídka pro změnu ekvalizéru. To se dělá tlačítkem s hvězdičkou. Na pravé straně je možné změnit sekvenci přehrávání, buď stále dokola, náhodné přehrávání, anebo přehrávání od začátku do konce alba. Zde vlevo dole je vstup do menu, kde je možné přehrávat na pozadí, což je důležitý proto, pokud chcete být stále na příjmu s telefonem, tak si hodíte přehrávač na pozadí a můžete telefon používat. Vstup do playlistů. Playlisty si můžete vytvořit přímo v telefonu. A nastavení přehrávače, kde je znovu na ta nabídka, na kterou jsme se dívali nahoře v tom horním menu, to znamená ekvalizér, způsob přehrávání. A je možné ještě měnit vzhled, nebo spíš lépe řečeno barvu toho přehrávače do různých barevných odstínů. Další volbou je rádio. Tak začne automaticky vyhledávat stanice. MP3 přehrávač nebo telefon nemá RDS, to znamená, neukáže se vám název stanice, ale pouze frekvence, ale je možné si v menu telefonu ty stanice pojmenovat pro větší přehlednost. To jsou vlastně veškeré funkce. Tady je zase možnost přehrávání na pozadí, výběr stanice z paměti a zadat název stanice a odstranit stanice z paměti a volbu mezi ručním laděním a automatickým laděním. A nebo můžete ještě zadat přímo frekvenci. Organizér, ten stojí za zmínku. Takže tady je budík, poznámky, kalendář. I přestože displej je hodně malý, tak se dá na ten displej dostat i takováhle věc, jako je kalendář. Světový čas. Poslední nabídkou jsou nástroje, kde je diktafon, nestoráž je připojení k počítači, kalkulačka, stopky a Bluetooth. Kalkulačka vypadá takto. Stopky vypadají takto.
No a poslední volbou menu jsou hry. Jsou tam 2. A ta druhá vypadá takhle. To jsou v podstatě pucle. Je to malý telefon s OLED displejem, což je trošku nevýhoda tohoto telefonu, protože na přímém slunečním světle bude špatně vidět. Ale vzhledem k ceně, která se pohybuje někde kolem 2000 a k velikosti a vzhledem k tomu, že se jedná spíše o MP3 než o telefon, tak si myslím, že je to dostačující. Klávesnice se ovládá dobře, má dobrý stisk. A co je trošku nepřehledné, jsou ty prostřední tlačítka, symboly, číselné symboly nejsou příliš vidět. A to samé u té další funkce přetáčení, přeskakování skladeb plus play a pauza se taky někdy ztrácí, ale vzhledem k tomu, že každé z těch tlačítek má 2 funkce, tak se to určitě nedá splíst, dá se to zapamatovat. Takže rozhodně doporučuji tomu, kdo touží po MP3 a telefonu v jednom, nechce utrácet příliš mnoho peněz a chce sebou nosit malou věc, nechce se tahat s žádným velkým přístrojem.